trochu připomíná to utkání Hradce Králové v Olomouci v 15. kole. Ale dokončím až teď po náběhu Breznaníka. Znovu stíhá Holeš, ale tentokrát na něj srazí Breznaník! Liberec vede 1-0. Michal Breznaník fantasticky dokončil tuhle rychlou akci. Liberec využil toho, že hradecká obrana teď byla hodně rozhozená. No a Michal Breznaník dává už svůj 10. gól v letošním ročníku Gambrinus ligy. Vy se díváte na samotný závěr té akce, kdy Breznaník tentokrát pláchl Tomáši Holešovi a podél stojné nohy Tomáše. Vyřešil situaci a
posílá Liberec znovu do dvoubrankového vedení 3-1. Ale krásná akce od samého začátku, kombinace Steiner-Breznaník, poté Janů, hezká zasekávačka Bosančiče a fantasticky trefená střela na kterou.